Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je paní Eva Hrindová, zakladatelka nebo spoluzakladatelka hnutí nebo spolku Naštvané matky. Paní Hrindová, slyšíme se? Ano, já vás slyším vás. Takže já vám přeji dobrý večer a vítám vás na vlnách Svobodného rádia. Děkuju, dobrý večer. Protože si spolu povídáme poprvé, tak bych rád, abyste nám připomněla, a nejenom mě, ale i našim posluchačům, proč, kdy a z jakého důvodu vzniklo hnutí Naštvané matky. Tak spolek, protože my spolek, máme spolek, ano. Jsme založili 16. ledna 2016. Ale ten jsme zakládali asi rok potom, což jsme se nějak aktivizovali především na sociálních sítích. Tím impulzem pro založení byl můj blog, který se jmenoval Naštvané matky, spojme se. A napsala jsem ho z pocitu jakési frustrace, kterou jsem v zimě roku 2015 měla. Mm-hmm. V tu dobu se tak schylovalo k té migrační krizi, odebrali děti paní Evě Michalákové, na Ukrajině se bojovalo nebo zuřil tam Majdan, těch věcí bylo víc. Já jsem to všechno sepsala do toho blogu, který jsem tehdy ještě mohla na platformě iDnesu psát. A překvapil mě ten ohlas, kdy se mi hlásilo plno lidí, že jsou teda taky naštvaní a že tedy pojďme něco s tím dělat, tak jsem operativně založila skupinu na Facebooku a v té skupině je dneska přes 5000 lidí. Hezké. A celou dobu vlastně funguje. Takže vás zřejmě, z vašich slov jsem vypozoroval, že vás zřejmě postihl osud na iDnesu mnoha dalších čestných, slušných lidí vlastenecky zaměřených, včetně mě, protože já jsem tam uveřejňoval nějak té články, materiály a bylo mi to zamezeno. No, já jsem začala blogovat někdy v roce 2006 na nějaké úplně nekomfortní platformě na Seznamu, ale pak jsem přešla na Respekt, což je pikantní v dnešní době. Ano, to je. Tam jsem nějakou dobu vydržela, dokonce mě tam jmenovali mezi nejzajímavějšími blogery a vydali tištěnou podobu toho blogu a tam jsem měla taky článek. No ale pak už to bylo neúnosné, tak jsem přišla na iDnes a tam jsem jednu dobu patřila opravdu třeba k 10 nejčtenějším blogerům s nejvyššíma karmama. Ale jakmile jsem začala se angažovat v antiislámském hnutí, tak začaly různé ústrky a vyvrcholilo to tedy tím, že mi zakázali zveřejňovat ten blog na hlavní stráně toho blogu, což znamená, že já tam sice můžu psát, ale nikdo to nevidí. Ano. Můžu si to nazdílet na sociální sítě, takže už tam jako nepíšu. Ale je to dohledatelné, nesmazali mi ho ten blog. Já to znám, to je to normální. Mě to nedávali taky na tu hlavní stránku potom, ale dávali mi to do toho svého, jako i soukromého a tam se lidi nedostali, že? Přesně tak. Takhle se likviduje pravda u nás. Já si pamatuju, když jsme dělali přímé přenosy v těch letech 2014-15 z manifestací, tak si pamatuju, že jste tam vystupovala nejen vy, ale i vaše kolegyně v celku velice ostře a právě to bylo v té souvislosti s obavami nebo s obav při té zrůstající migrační vlně. Zeptám se vás, jaký jste měla ohlas u vás v bydlišti mezi vašimi přáteli, když jste se takhle jasně vymezila mimo mainstreamový a establishmentový hlavní proud? No, já jsem zvyklá na to, že jaksi výrazně sděluji svoje názory, takže jsem nečekala, že by se stalo cokoliv jiného.
lidé na moje postoje reagují, někteří víc ostře, někteří méně ostře, ale to, co se strhlo vlastně v tom roce 2016 nebo 2015, nevím, jak to tam přesně bylo, ještě před založením toho spolku, tak to překvapilo i mě samotnou, protože já se živím jako osoba samostatně výdělečně činná. Mám klienty, pro které odvádím různou práci a měla jsem web, kde jsem se prezentovala tou prací, měla jsem tam uveden seznam klientů a podobně. No to jsem musela všechno zrušit. Ten web nakonec byl zrušen i tím, že mi ho napadli nějaký hackři a nahráli mi tam nějakou arabskou píseň a napsali mi tam, že jsem nějaká arabská děvka nebo něco takového, tak jsme to po dohodě s webmasterem prostě smazali, takže jsem o něho přišla, o ten web. Ale ještě předtím, než mi ho takhle ti hackři zlikvidovali, tak já nevím, jak to nazvat, mý názoroví oponenti. Ano, velice kvantně. Názoroví oponenti, někteří velmi výrazně, velmi intenzivně se na mě zaměřili, to trvá ostatně do dneska, a oni začali obvolávat ty mé klienty a začali jim vyhrožovat, takže já jsem v létě roku 2015 přišla o polovinu svých klientů, protože to jim nebylo samozřejmě příjemné, příjemné takto, aby je někdo obtěžoval. Musela jsem zrušit svůj profil na LinkedInu a veškeré zmínky o svých pracovních aktivitách jsem musela anonymizovat. I dnes vlastně nemůžu se prezentovat svojí prací veřejně, protože nechci zviditelňovat moje obchodní partnery, kteří se mnou spolupracují na různých věcech, které s politikou kolikrát ani nesouvisí, a nechci jim dělat problémy, takže oni o tom ví, že se takhle angažuju, ale ta naše spolupráce je vedena tak, aby se nedala dohledat konkrétní firma, pro kterou já pracuju. Takže to se projevilo vlastně hned ten první rok, vlastně když jsme založili blok proti islámu. Já jsem se stala členkou akční rady, nebo jak se to jmenovalo. Psala jsem ty blogy na ten iDnes, který měli obrovskou čtenost, takže projevilo se to tak, že jsem přišla o práci a musela jsem znovu si budovat nějakou pozici v tom pracovním světě. To je běžná záležitost, já to znám ze svého soukromí. Já jsem teda nepřišel o práci, ale zase mi bylo vyhrožováno i písemně smrtí, takže na to... To ani nezmiňuju, takový výhrůžek mi chodí vlastně dodnes jako plno. Plno, takže to je úplně normální. Paní Hrindová, vy jste na těch demonstracích, taky jste byla součástí té demonstrace za rodinu. Nedávno to bylo, my jsme z toho dělali takový krátký sestřih panem naším spolupracovníkem Zdeňkem Kytrou. Tak vysvětlete důvod této demonstrace a ještě řeknu jednu malou perličku. Zatímco u nás v Praze tam bylo asi 50-60 lidí, co jsem se dozvěděl, tak na Slovensku to bylo mnohem více propagované, bylo to mnohem více mezi veřejností rozšířené, takže ta účast tam byla tisícová. Tam bylo snad, já nevím, několik tisíc lidí. Myslíte si, že to je záležitostí špatné inzerce anebo pohodlností Čechů, protože se mají pořád ještě dobře? Já teď nevím přesně, o které demonstraci mluvíte. Teďka ale poslední, já teda, co byla v Praze. Poslední, co jste měli v Praze. Já, abych to upřesnila, já jsem se na tady té demonstraci nepodílela, ani jsem se jí neúčastnila, takže ale sleduju tady tyhle ty aktivity. A pokud vím, tak existuje, nevím teďka přesně ten název, jeden spolek, který pravidelně dělá v Praze takzvaný Den pro rodinu. Ano, Den pro rodinu, já si taky na to nemohu vzpomenout, omlouvám se. Ale na tady tyhle ty dny pro rodinu opravdu chodí tisíce lidí. Tak to nevím, jako
Nevím, s čím jste si to třeba spletl, ale tady tenhle ten den pro rodinu a ten spolek, myslím, že řídí paní Jochová Trlicová. Ano, ta, a ano. To ti fungují velmi dobře, často oni jsou víceméně jakoby v tom mainstreamu, ale tím tématem je to samozřejmě háže mimo ten mainstream, nejsou až tak brání jako taková alternativa, takže proto tam chodí tolik lidí, často o tom informují i média a na té jejich poslední akci jsem viděla nějaké video, že opravdu tam jako lidí chodí dost, jo. Tak já nevím, já jsem dostal informaci, že tam bylo poměrně málo lidí právě. Možná, ještě tady existuje jeden spolek, který založila paní Ivana Schneiderová tady z Olomouce. Ty jsou velmi aktivní a velmi je chválím za jejich práci, co se týče osvěty okolo Istanbulské úmluvy a obecně na podporu rodiny. Oni dělají spoustu aktivit a ti přece jenom jsou víc jakoby chápání jako větší alternativa a je možné, že tam těch lidí bylo méně, jestli něco pořádali samostatně, ale já to fakt nevím. Tady se bavíme hodně hypoteticky, ale když se ptáte obecně na to, jestli jsou lidi pohodlní nebo jestli je špatná inzerce, tak ono je to něco z jednoho i z toho druhého. Obecně ty alternativní aktivity, když je budeme nazývat takto, často trpí právě tou neskušeností těch aktérů a tím, že nezvládají dobře všechny ty moderní způsoby komunikace a to se potom projevuje i na tom, že třeba na ty akce chodí méně lidí, s tím se bohužel nedá nic dělat. Ale částečně tam taky hraje roli to, že od toho vzepětí té občanské společnosti, které jsme zažívali v roku 2015 a kdy na Hradčanské náměstí na demonstraci, kterou jsme pořádali jako blok proti islámu, přišlo nějakých přes 10 tisíc lidí, tak od té doby strmě spadla ta chuť se angažovat u těch lidí, protože necítí souznění s žádnou nějakou silnou platformou. Takže, ale já si myslím, že kdyby se taková silná platforma tady objevila, která by stála o tu podporu těch lidí, tak si myslím, že ty lidi by zase vyšli do těch ulic. Ale teď nic takového není. Samozřejmě má na to vliv i to, jakým způsobem nás omezuje Facebook, takže jakmile něco si získá ten zájem, tak oni to zruší, skupiny ruší, stránky ruší, blokují, ruší ano. Celé profily a ta práce je velmi složitá a neustále já už mám zrušených 6 stránek, z toho ta hlavní stránka Naštvaných matek měla už skoro 50 tisíc fanoušků, a ty dosahy týdenní byly přes 1 000 000 a pardon, ale tu samozřejmě zrušili úplně první, no a pak už jsme dělali takové různé, pak jsme měli náhradní stránku, tam měla nějakých 7 tisíc, tu nám taky zrušili. Já jsem měla jako Eva Hrindová svoji stránku politickou, tam jsem měla skoro 10 tisíc fanoušků, tu mám taky zrušenou, to už mám třetí teďka momentálně, kde mám nějakých 1 300 fanoušků. Takže je to čím dál těžší, aby když znovu vy to založíte. Měla jsem stránku, která se jmenovala Antifeministická úderka. Ta byla hodně dobrá, to mě hodně bavilo, to bylo hodně vtipné. To bylo takové, že jsme si dělali legraci z toho genderismu a tady z těch věcí. A to opravdu byl o to obrovský zájem. I mimo tu sociální bublinu, v které se běžně já pohybuju, takže jsem tam viděla úplně nové lidi, kterým to taky přišlo směšné a lajkovali to, chodili se tam bavit. No a tu jsme za nějakého necelého půl roku měli skoro 10 tisíc fanoušků a to je taky zrušené. Takže a když pořád musíte znovu a znovu a ty lidi už jsou z toho otrávení a už vidím, že už ani ty stránky jako nelajkujou a už jsou takový jako z toho docela znechucení a otrávení. Ale jak říkám, Petr Hampl, ten jezdí po celé republice besedovat s lidma,
se svojí knihou Prolomení hradeb, teď má novou knihu Poctivost a kreativita a ten standardně ve větších městech mívá 100 až 200 i více lidí na těch besedách a v těch menších městech teď byl v nějaké úplně malé obci a přišlo mu tam 50 lidí. Takže děláme to prostě trošku jinak, jo? Že Tak jenom pro vaši informaci, paní Hrindová. No. Petr Hampl, zopravdu je to náš kamarád a za druhý je tady pravidelným účinkujícím v našem rádiu. Jsem ráda. A tu knížku Prolomení hradeb, to jsme se dohodli, že jsem ji tady četl, s tím, že ty nedáváme ani do repríz, ani do archivu, ale doporučujeme, aby si to lidé koupili a Petr mi potom volal a říkal, že opravdu potom se mu ten prodej zvedl. Takže teď jsme měli v sobotu už pátý sjezd nebo sraz přátel a rodiny Svobodného rádia. Petr tam byl samozřejmě s manželkou taky. Knížku jsem dostal, tak až teď dočtu jednu, co mám rozečtenou od Aleše Přichystala, který upozorňuje na to, že by mohly přijít zlé časy, tak ji budu zase číst. No a jenom ta poslechovost u Petra Hampla v těch pořadech se pohybuje v řádech až přes 10 000. Takže si myslím, že je velice dobrý. A mimochodem, jak tak koukám na tu sledovanost u vás tady dneska, tak to je jenom o něco málo méně, protože jste tady u nás poprvé. Takže se to zlepší. To jsem ráda. Ano, ano, ano. Mě by paní Hrindová zajímala další věc, taková proti tomu genderismu, proti tomu, co říkáte vůbec na to hnutí, na ten feminismus, který, jak víme, tak ten je výmysl nového světového řádu v tom programu, já myslím, že je to New Age, že to tam bylo poprvé, nebo jestli je to agenda 31, nebo tak nějak se to jmenovalo. Nicméně, oni se toho chytlo spousta mladých žen. Paní Hrindová, co říkáte na to, že dokonce některé z těch feministek tvrdí, že nebudou mít děti, aby nezničili klima země? No, abych pravdu řekla, jsem z té situace velmi nešťastná, protože ty myšlenky toho, řeknu, nového feminismu, protože ten starý feminismus, ten měl smysl a ty ženy kdysi dávno bojovaly za to, aby mohly studovat, aby mohly pracovat, aby mohly si zvolit svoje povolání a na tom nevidím absolutně nic špatného a aby mohly chodit k volbám ženy. Takže tady ten starý feminismus, toho jsem zastánkyně i já, ale ten nový feminismus se úplně vymknul z kloubů. A opravdu zamořuje tu společnost strašnýma věcma. Já myslím, že nejhorší, co ženám ten feminismus dělá, že likviduje jejich přirozené instinkty a oni se chovají úplně nesmyslně, jdou sami proti sobě, protože ta společnost a ten veřejný prostor jim to takto ukazuje a takto je motivuje, aby se takto chovali proti svým přirozeným instinktům a oni samozřejmě nejsou spokojené, protože oni to ženy nerady slyší a ne každá má tu výsadu, že může mít děti normálně přirozeným způsobem, ale je to prostě ta žena, dokud nemá to dítě, tak není naplněná a není srovnaná sama se sebou a nemůže těžit z toho svého ženství a rozvíjet všechny své schopnosti. Ano. A když někdo tvrdí mladým holkám, že dítě je omezuje, že nejprve si musí dělat kariéru a že vlastně se musí střídat s tím mužem o tu péči, o to dítě, když už se jim teda to dítě narodí. To je, potom ty ženy jsou nešťastné, protože chodí někde do práce, protože přinutili svého muže, ať je na mateřské, jenomže dítě do 3 let prostě musí být s matkou. A
toto vám žádná feministka neřekne. A nalívají do hlav těm mladým holkám nesmysly o nějakých kariérách a o nějakém prostě rovnocenném podílu s muži na péči o dítě, role muže. Samozřejmě ve výchově dítěte strmě stoupá právě po tom třetím roku toho věku a on do těch 3 let věku má především se starat o to, aby žena byla v klidu a mohla se tomu dítěti v klidu věnovat. Tak to je prostě nastavené, takhle to funguje a kdokoliv to chce měnit, tak narušuje přirozený řád a projevuje se to tím, že ty ženy jsou ve stresu, v emočním stresu, jsou pak nemocné, ty děti jsou nemocné a ta společnost je potom celá nemocná. Máte naprostou pravdu, ten první feminismus byl celkem pochopitelný, já tomu říkám taky emancipační. Ano, protože ano. Tam, vemte si třeba, já nevím, že ve Švédsku až do roku 1961 se ženy nesměly volit. Jo? No, ve Švýcarsku to bylo snad do roku 64, ale prosím vás, neberte mě za slovo s těmi čísly, protože se můžu o nějaký rok mýlit. Takže tam to bylo samozřejmě na místě. Byly také výsadní postavení profesní pro muže, kde ženy nesměly být. Dneska máme ženy pilotky dopravních Boeingů velikých, že jo, Jumbo jetů a tak dále. Nicméně, ať se ten New Age a ať se všichni tyhleti lidi postaví na hlavu, tak přece paní Hrindová nemůžou postavit na hlavu přirozený běh světa. To znamená, že od nepaměti byla žena tou, která dávala život a muž, který musel zabezpečit to potravy a teplo a oheň domácího krbu. A to se chtějí oni tohle právě snažit nabourat. Co říkáte, přímá otázka, co říkáte paní Hrindová tomu, že čím dál tím více tyhle novodobé feministky nabádají ty mladé holky, aby žili single, aby nenavazovali vztahy, co se týče sexu, takže ten si můžou sehnat, kdykoliv budou chtít, ale aby žili v podstatě sami a nikdo jim nic nenařizoval, neporoučil. A potom, až ty děvčata dospějí do toho pozdějšího věku, tak si myslím, že když onemocní, tak jim nebude, kdo by jim podal vodu a dal mokrý ručník na hlavu, jako to dělají děti svým matkám. No, víte co, jako samozřejmě tohle je jedna z věcí, proč já stále se snažím prorazit nějak v tom veřejném prostoru, aby a pokouším se i tím vydáváním knih, tím publikováním na sociálních sítích, psaním článků, tak se, já vím, že je to strašně málo, ale snažím se trošku vyrovnat tu nerovnováhu v tom informování v tom veřejném prostoru. A vím, že je to málo, protože jsem pochopila jednu věc, že ta společnost je tím už tak strašně promořená, protože už to nejde o to, že to je, že politici přijímají nějaké zákony, které jdou proti té přirozenosti, ale to je v televizních seriálech, v bulvárních časopisech, v ženských časopisech, v beletrii pro ženy, všude to tam je a ty holky se podle toho řídí. Ano, bohužel. A jsou nešťastné a neví proč. A já to pořád považuji za úkol, tady to antifeministické hnutí nebo ty antifeministické myšlenky do toho veřejného prostoru nějakým způsobem vnášet, protože někdo to dělat musí a je to animálně důležité. Tak. Ano, ano. V podstatě je to životně důležité nejenom z hlediska těch jednotlivých žen, ale zachování, bych to tak řekl vznostně, zachování rodu. Protože dneska my tady máme nesmírně velké nebezpečí, k tomu se dostanu za chvilku, ale chci se jenom zeptat, paní Hrindová, mohla byste našim posluchačům, protože nás poslouchá opravdu hodně lidí, mohla byste říci názvy těch knih a kde by si je lidé mohli sehnat a přečíst? Protože si myslím, že osvěta je potřebná věc a není nikdy dost. Určitě.
Já, jestli dovolíte, tak bych i krátkou historii toho nakladatelství. Vlastně Ano. já jsem první knížku vydala Rozhovor s Martinem Konvičkou. A v tom rozhovoru vlastně se ho vyptáváme na celý jeho život s cílem pochopit, proč je takový, jaký je a proč vlastně jako první v České republice zcela veřejně a neanonymně šel do kritiky islámu, což bylo unikátní. A ta kniha je velmi zajímavá, jsou tam a ten rozhovor je proložený jeho nejvýznamnějšími blogy z jeho smazaného blogu na iDnesu, který byl taky hodně čtený. Takže kdo chce vědět, takže tady tu knihu stále máme. Ta vyšla v roce 2016. A jmenuje se tedy Rozhovory s Martinem Konvičkou? Ne, jmenuje se Martin Konvička. Jenom Martin Konvička. Ano. Tak. Pod tímto Martin Konvička, má to nějaký podtitul, ten teď z hlavy nevím. A to jsem nechtěla vydávat, nechtěla jsem zakládat nakladatelství, ale nikdo jiný v tu chvíli neměl možnost to vydat. Jo, protože vy musíte splňovat nějaká kritéria, musíte mít buď nějaké IČO speciální nebo spolek. A já jsem měla spolek, který měl ve stanovách osvětovou činnost, publikační činnost a na základě toho mi okamžitě dali oprávnění a dostala jsem řadu čísel ISBN, který musí mít každý ano. titul, který vydáváte. Ano. Takže to bylo takové, že jsem... Teď to samozřejmě nemělo úspěch, ta kniha, protože jsme ji vydali v době, kdy Martin se spolupodílel s Petrem Hamplem na ukončení spolupráce Bloku proti islámu s Úsvitem. To hodně lidí zklamalo a hodně lidí se na něho naštvalo. Takže o té knize nikdo nechtěl ani slyšet. Ani jeden knihkupec si ji neobjednal. Ale já si za ní pořád stojím a zařekla jsem se, že už nikdy žádnou knihu nebudu vydávat. A pak Petr Hampl chtěl vydávat Prolomení hradeb. A samozřejmě se mě vyptával na různé věci, jak by to mohl udělat, jak by to bylo nejjednodušší. A já jsem mu řekla, Petře, nejjednodušší to bude, když ti to vydám já, nějak se domluvíme na těch finančních věcech, jako já s tím nechci mít nic společného, jak si to uděláš, tak to bude vypadat, jo, já ti to prostě pokryju tím IČem a tím ISBN. Tak jsme to taky udělali a ta kniha se chytla. Petr přestal stíhat vyřizovat objednávky, tak já jsem využila své exkluzivní smlouvy s distributorem, nabídla jsem jim to. Oni samozřejmě to hned vzali. Já jsem se o to začala starat, protože tam bylo potřeba o to pečovat, psát tiskové zprávy, komunikovat s knihovnama a tak dále s distributorem, protože my jsme dělali každý měsíc dotisk. Jo. To bylo něco neuvěřitelného. A ten úspěch té knihy mě přiměl k tomu, že přece jenom asi ty knihy by bylo dobré vydávat, protože to působení na těch sociálních sítích a v tom virtuálním prostoru je takové, řekla bych, nepevné, netrvalé, protože kdykoliv může kdokoliv přijít a smazat všechno. Nehledě Ale ty knížky by musely spálit. Takže jsem si říkala, aha, já když budu vydávat knihy, tak zaprvé jsou ve státní vědecké knihovně jsou pro budoucí generace, to já tam musím posílat takzvané povinné výtisky. Ano. A za druhé, když si to ty lidi koupí, budou to mít v knihovně a kdyby někdo chtěl ten náklad té knihy zlikvidovat, tak ty lidi, co tu knížku mají koupenou, už jim zůstane a možná doufám, že se toho nedožijeme, že budeme jak staří vlastenci schovávat na půdě a v tajných skrýších nějaké zakázané tituly, ale řekla jsem si, že je dobré prostě ty knihy vydávat. Není to tak jednoduché. Je to poslední místo, které nepodléhá cenzuře. Vy dneska můžete vydávat prakticky cokoliv, co neodporuje zákonu, protože na to nikdo nijak nemůže. Ale je to taky nejsložitější, protože musíte mít IČO, musíte mít vést účetnictví, musíte mít
všechny tyto věci v pořádku. Musíte komunikovat s Národní knihovnou kvůli právě tomu ISBN, splňovat všechny zákonné povinnosti, které z toho vyplývají. A samozřejmě, když vydáte text na internetu, tak ho můžete kdykoliv opravit, upravit. Ale když vytisknete knihu, tak už to neopravíte. Takže je potřeba pečlivě to připravovat, všechno mít v pořádku, zkontrolované, musí to být nadčasové. Takže je to opravdu hodně pracné, hodně náročné. Takže po prolomení hradeb jsme vydali ještě takový dárkový box. To může litovat každý, kdo si ho nekoupil. Je to nádherně vypravená krabička a v té krabičce je kniha Petra Hampla Prolomení hradeb jím osobně podepsaná a plus je tam takový sborník, malá knížečka, malá brožurka, kde se významné osobnosti odpovídají na otázku, lze-li ještě zastavit islamizaci Evropy. A ten text, který tam napsal Walter Kraft, to je asi jeho pseudonym, nevím, tak tento text Petr zveřejnil nedávno a na základě toho, že ho zveřejnil na internetu, tak ten autor toho příspěvku je trestně stíhaný. Takže to je jenom tak na okraj. No, to byla teda třetí publikace a pak jsme vydali knihu Odhalujeme Putinovi lži a to je soubor krátkých zpráv, který se dají najít na Facebooku, na stránce tisková agentura Fake News. A Josef Provazník vlastně si dělá legraci z té dnešní doby. A on všechno prostě převádí ještě do většího absurdna, než ve skutečnosti je. A vlastně můžu vám garantovat, že když tu knížku si budete číst, tak se budete opravdu smát nahlas, potečou vám slzy smíchu. A budete si říkat, to je fajn, že jsou tady ještě lidi, kteří to vidí stejně jako já, jak je to všechno absurdní a hloupé a směšné. A možná ty čtenáře té knihy to donutí se taky zamyslet nad tím, jestli by nebylo dobré taky proti tomu něco dělat, aby se ta absurdita konečně nějakým způsobem zastavila a začali jsme vracet věci normálu. Tady ta knížka vypadá hrozně hezky, protože máme na obálce karikaturu Putina. Já jsem tuto knihu dávala teď panu Nohavicovi na křtu knihy Petra Hampla v Ostravě a on, když to viděl, tak si to tak zálíbně prohlížel a tak si notoval a říká, že si to nechá od pana Putina podepsat. No to by já nemusel dostat další cenu od Putina. No, nevím, třeba jsou spolu přátelé. Třeba, ano. To si děláme legraci. Takže to je a dnes nebo zítra bude vycházet další kniha, na které jsme pracovali hodně dlouho a ta se jmenuje Všechno, co byste měli vědět o islámu. A napsal ji Václav Janoušek, kterého možná budou lidi znát. On se hodně angažoval v tom antiislámském hnutí, byl hodně vidět na sociálních sítích a on si dělal nějaký doktorát na nějaké soukromé škole nebo titul MBA a v rámci toho titulu napsal takovou práci právě o islámu. A my jsme ji trochu samozřejmě s jeho svolením a s jeho pomocí upravili, aby byla více čtivá, aby byla více komfortnější, aby to nebylo tak moc jako diplomová práce, ale aby to bylo jako kniha. A v těchto dnech by měla ta kniha vycházet. Takže vám děkuju, že jste přiblížila vaše vydavatelství. Mimochodem, jak se jmenuje to vaše? Nakladatelství se jmenuje Naštvané matky a knihy se dají koupit, to si myslím, na to jsem velmi pyšná, že vlastně ty poslední tituly jsou běžně všude, normálně v knihkupectvích a na různých e-shopech, ale já doporučuji e-shop knihcentrum.cz, tam to je vlastně provozuje náš distributor a tam vlastně máte jistotu, že ty knihy vždycky jsou a jsou tam za nejlepší cenu. Hmm. Takže knihcentrum.cz, tam se dá už objednávat i ta kniha toho Vaška Janouška, to všechno, co byste měli vědět o islámu. Myslím si, že by to mohl být dobrý titul, protože sluníčkáři na něj reagují velmi popudlivě. Tak ono, už tady máme vydané skvělé knížky o islámu od pana profesora Billa Warnera.
Ano, souhlasím s váma, to jsou úžasné věci, ale práce Vaška Janouška je hodnotná v tom, že on vlastně všechno dal dohromady do jedné publikace. Takže vy tam najdete jak základní texty islámu, který byl Warner, má všechny samostatně, každou v jedné publikaci, tak Vašek to tam má všechno v jednom. Máte tam historii, máte tam vlastně popis chování muslimských komunit na různých příkladech, máte tam vlastně to, jak islám ovlivňuje Evropu prostřednictvím migrace, zase tam jsou uvedené různé příklady a jak se proti tomu dá bránit. Plus tam jsou věci, které jsem třeba nevěděla ani já, které souvisí s různýma věcma okolo ropy a okolo různých válek tam okolo Izraele. Jo. Takže pěkně získá člověk takový plastický obraz a má to v jedné publikace a všechno je velmi důkladně ozdrojované. Takže tam máte i uvedené ty zdroje, takže kdo chce dál se tím zabývat, tak tam má tipy na další tituly, které by si měl pořídit. Tak a ty jste se dotkla jedné věci, o které se chci bavit teď. A to je nebezpečí islamizace Evropy právě díky nebo zásluhou těch migrantů. Já jsem se mnohdy setkal s názory lidí a oni říkali, no jo, ale když oni ti migranti, a nejsou jenom Arabové, oni jsou to i ty černoši z Afriky, oni si totiž neuvědomují, že nejenom Blízký a Střední východ, ale africký kontinent až téměř k rovníku, od rovníku na sever, je téměř výhradně muslimský. Takže ti muslimové, ti černí muslimové, kteří, teda Afričané, kteří přicházejí sem, teďka ve velké míře, tak jsou taky muslimové. A myslíte si, paní Hrindová, když se tím zavíráte, my jsme se s Petrem dohodli, že západní Evropa se dá už stěží zachránit, protože tam existuje, ty statistikové tomu říkají, takový bod zlomu, breakpoint, to, že když tam je víc jak určité procento lidí, tak už je to nezvratný proces. A myslíte si, že teď se budeme bavit o západní Evropě, že západní Evropa má ještě šanci se jakýmkoliv způsobem ubránit, je to samozřejmě podmíněné tím, že by se zvedli tam místní obyvatele a nedělali by ovce. A nebo to už je podle vás ztracený boj a měli bychom se soustředit na pevnost střední a východní Evropa? No tak my samozřejmě v prvé řadě se musíme vždycky zaměřovat na svoji zem a tu opevnit a tam bránit, ale když se ptáte na tu západní Evropu, tak samozřejmě ty čísla mluví jasnou řečí. Když se podíváte, jaká je porodnost těch muslimských komunit a jaká je porodnost původního obyvatelstva, tak si prostě můžete vymodelovat graf a vidíte tam, že to nějakým způsobem funguje a že ta islamizace je nezvratná. Ale to bych chtěla říct takovou jednu drobnost, že tady ty čísla a tady ty grafy nepočítají s tím, že lidé mají emoce, mají svůj vlastní rozum a můžou kdykoliv udělat cokoliv, co tuto situaci zvrátí. Zatím to vypadá, pardon, zatím to vypadá, že nic takového se nikde nechystá. Ale když se podíváte na Itálii, tak tam si myslím, že když by další volby vyhrál Salvini s Legou, tak by byli schopni tomu ještě zabránit, ale tam tomu jde zabránit jedině tím, že budou masivně deportovat. Ale třeba k tomu tu sílu najdou. Jo? No, to, já... A k těm deportacím by samozřejmě muselo dojít i v Británii, i ve Francii, v Německu, ale když vidíte, jak tam ty lidi k tomu přistupují a ti politici, tak jediná země, která má šanci se aspoň trochu zachránit, je podle mě ta Itálie, protože tam ty lidi už nějakým způsobem se zvedli a dali najevo, co si myslí a že to nechtějí. Takže
uvidíme, uvidíme. Já, ale my, já s vámi souhlasím. Co se týče Velké Británie, tak 8 nebo 9 velkých měst, včetně hlavního města Londýna, no, už ovládají muslimové. No. Dokonce v Birminghamu je asi 24-letý nebo 26-letý muslim starostou nebo primátorem. Mm-hmm. A tam už se začínají pomaličku ty zákony ohýbat, britské zákony ohýbat ve prospěch šarií, takže Británie podle mě je ztracená, ale jste měla, máte určitě pravdu s Itálií, ale paní Hrindová, takový jeden provokativní dotaz. Jakmile byl pučem vystrnaděn Matteo Salvini z funkce ministra vnitra a v podstatě všichni jeho zástupci, kteří byli v nějakých funkcích, podobně byli vyhozeni, okamžitě se otevřeli na příkaz jak prezidenta Mattarella, tak premiéra Conteho italské přístavy a už čteme v tisku, že tam denně a denně se přistávají lodi s dalšími a dalšími migranty. V Itálii na rozdíl od nás mají volební období na 5 let, to znamená příští volební období bude v roce 2023, protože bylo v loni. A teď mi řekněte, myslíte si, že za těch 5 let, pokud se nestane, já to řeknu, revoluce, nemyslím tím ozbrojená revoluce s mačetama nějakýma, ale jako, myslím, masivní milionové demonstrace, tak ta vláda nepadne a do té doby, do toho roku 2023, tam bude nějakých 4-5 milionů těch migrantů, kteří okamžitě dostanou volební právo. A pak už není šance. No, nevím, jak to je přesně s tím volebním právem, ale jenom ještě bych chtěla zmínit jednu věc, že Salvini nebyl odstraněn pučem. Salvini zariskoval, udělal riskantní krok. A samozřejmě tam byly velké třenice v té koalici a podobně, ale udělal riskantní krok a sám z té vlády odešel s tím, že kalkuloval s tím, že prezident vypíše nové volby. Protože kalkuloval s tím, že ta strana těch 5 hvězd se nespojí s těmi demokraty, nevím, jak se přesně jmenujou, toho bývalého premiéra Renziho. No, to jsou ty praktikodemokratíci. No, nevěřil tomu, že by se mohli dát dohromady, oni ho ale převezli a dohromady se dali a předčasné volby vypsány nebyly, takže ten jeho velmi riskantní krok mu nevyšel, protože kdyby ty předčasné volby byly, tak by je drtivě vyhrál. Otázka je, jako nikdo ho z toho nemůže vinit, protože to nefungovalo dobře, ta koalice, a samozřejmě, kdyby to vyšlo, tak by to bylo pro Itálii nejlepší řešení, protože by ty volby vyhrál a mohl by si postavit vládu, jakou by chtěl. Teď má aspoň čas na to, aby dělal kampaň a aby pracoval na tom, aby ty další volby proběhly tak, že Lega smete všechny své oponenty jako z politické mapy. A jak říkám, jako je to, vypadá to hrozně špatně, ale my opravdu musíme, nebo nemůžeme tušit, co se stane a jak na to budou reagovat lidi, protože budou přibývat teroristické útoky, budou přibývat útoky na domácí obyvatelstvo. Čím víc těch migrantů bude, tak tím bude mít ta vláda na peníze, na jejich podporu, takže oni nebudou v dobrých podmínkách, budou se bouřit. Ty lidi, jo, to jsou všechno věci, které nějakým způsobem můžou hrát a opravdu nikdo nemůže předem říct, jak to dopadne. Dobře to asi úplně nedopadne, ale myslím si, že nějakým způsobem se ty lidi vzpamatujou a nějak se začnou bránit. Ale kdy to bude, jak to bude, jestli už nebude pozdě. To je otázka. To ví Bůh. Jediné, co můžeme dělat, že my můžeme se poučovat z chyb zemí, které jsou od nás na západ, a nějakým způsobem se chovat podle toho, aby to u nás nedopadlo tak, jako u nich. Tak jenom k tomu Salvinimu jeden dodatek. To takhle bylo prezentováno v našem tisku, že udělal chybu, že zariskoval. On to bylo trochu jinak. On nemohl udělat nic jiného, protože
Oni to měli už připravené a pokud by Salvini nezariskoval a nechtěl vyvolat předčasné volby, tak by ho odvolali stejně, protože byli domluveni a upaseni. Tohle to nám říkala prostě dopadlo... Monika Piloni, která, když jsem jí to též vyčítal, protože že zariskoval zbytečně, ona říkala, ale ono mu nic jiného nezbývalo, protože byla to snaha, jestli by veřejnost nepodpořila ty předčasné volby. Nepodpořila. Nebo ne dostatečně. Tak, ale no, pojďme. Jak říkám, je to jedno, já jsem v tomto buddhista, takže samozřejmě je dobré vědět, jak se věci udály, ale zase člověk, důležitý je, co je teď, ano. A co, jak se z toho můžeme poučit. Přesně, a jak vlastně vytvářet tu budoucnost. No. Já mám právě obavy, že pokud by, a peníze, podívejte se na tu naši vládu, tady, když už jsme teda zase zpátky v České republice, tady sociální demokracie vyhrožuje snad každých 14 dní, už to mají jako evergreen, že když nebude tohle, odejdeme z vlády, neodejdou. Ty neodejdou za nic na světě, samozřejmě, že neodejdou. Musí škodit. S každým, oni, víte co, škodit, jo, oni, tam se dostalo nahoru, v té sociální demokracii, taková skupina lidí, která je úplně odřezaná, odfiltrovaná od jakékoliv reality. To jsou dlouhodobí politici, kteří se prostě pohybují po nějakých sekretariátech a oni mají svoje fungování nastavené na úplně jiné kritéria. Pro ně nejdůležitějším kritériem je udržet se u koryta. A samozřejmě s tím souvisí, že aby se mohli udržet u koryta, tak musí mít pozitivní obraz v médiích a víme, jaká jsou naše média, takže oni se tomu plně přizpůsobili a nechají se těma médiama vydírat, protože jsou tak slabí, že se jim nejsou schopni postavit. Jediný politik, který dneska by byl schopen se médiím postavit vedle Miloše Zemana, je Babiš, ale ten prostě z nějakých důvodů to zatím moc nedělá. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. No. Tak on to má, Babiš, velice těžké, protože no kdyby on se postavil proti médiím, kdyby se postavil velice ostře proti Evropské unii, tak by byl totálně zničen, protože on je velmi, velmi zadlužen právě v západní Evropě. Víme o tom, že postavil největší fabriku v celé Evropě na výrobu umělých hnojiv za 1 200 000 000 eur. A to má všechno jako obvykle financováno nejenom z Deutsche Bank, ale i z Bank of England, to znamená od Rothschildu. A pokud by on se výrazně a tvrdě postavil proti nějakým svinstvům Evropské unie, tak by byl totálně zlikvidován. To na to vemte jet. No, to já nejsem z toho tady, bráním se tady, abych se dívala takhle na ty věci. Já se snažím hodnotit jenom to, co je naprosto průzračně viditelné, a soudím podle chování, konkrétního chování těch politiků. A když odhlédnu tady od toho, co jste říkal vy, když by Babiš žádné takové závazky neměl a byl by mnohem svobodnější, dejme tomu v tom, tak i tak si myslím, že jak jsem byla taková, jak bych to řekla, extrémní v některých věcech, když jsme byli v tom bloku proti islámu, tak dnes už bych byla mnohem mírnější, ne v tom, v těch požadavcích, ale v tom, jakým způsobem je prosadit. My jsme třeba říkali, že je potřeba vystoupit z Evropské unie. Já dneska bych vám řekla, ne, nemůžeme vystoupit z Evropské unie, ale to, co my musíme dělat, že nebudeme prostě plnit každý jejich příkaz. Že to se zaprvé nedá ani Bůh ví jak zkontrolovat. Všechno se to dělá přes soudy, všechno se to prostě táhne roky, takže my jsme vůbec nemuseli implementovat směrnici o zbraních, která omezuje naše občany v držení střelných zbraní. My jsme ji prostě nemuseli vůbec projednávat v parlamentu a bylo by to vyřešené. Stejně tak další věci, které se týkají migrace, které se týkají azylových zákonů a podobně, no tak prostě jsme je neměli implementovat v našem parlamentu a hotovo. A nikdo by na nás nemohl. Ale mohl. Víte, to je přesně ten průšvih.
Ale víte co, ta situace je taková, že se mění každým dnem, každou hodinou a je otázka času, kdy ta Evropská unie se nějakým způsobem totálně zhroutí nebo nějak přetransformuje nebo prostě já nevím, jo. Takže a do té doby by s náma stejně nic nevysoudili. Vemte si, jak dlouho se řešily kvóty. Ale, já chci říct jenom to, že podívejte se na... Takhle, zaprvé s vámi souhlasím. Já jsem teďka přesvědčený o tom, že jestliže současná nebo nastupující předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen rozbila 3 ministerstva, včetně totálně z nebo je schopnila Bundeswehr, takže ona něco podobného může udělat i z té Evropské unii. No jistě. Nicméně je tam ten její místopředseda a to je velice nebezpečný člověk, mám na mysli France Timmermanse. Nicméně lze to dělat i tak, jak to dělá Viktor Orbán. Ten se vůbec nebavil s Evropskou unií o kvotách a řekl si, že jim nebude nikdo z Bruselu nařizovat, s kým chtějí žít a nic se neděje. Ale my bychom potřebovali takového premiéra taky. Prezidenta máme, ale premiéra a ten to neudělá. No, já vám to řeknu tak. Evropská unie je šílená byrokratická instituce. To je její velká nevýhoda, z které my si můžeme udělat výhodu. Takže my, když nepřijmeme nějakou směrnici, stejně jako to udělal Orbán, tak oni, než to tam všechno přehrkají přes všechny ty jejich instituce a než to všechno vysoudí, prosoudí, tak už na to dávno všichni jako zapomenou a aby dají nám nějakou pokutu. Já osobně radši bych zaplatila pokutu, než přijímat nějaký směrnice, které tady ohrožují bezpečnost našich lidí. Naprosto souhlasím. Pro mě je naprosto nepochopitelný, že vlastně se pořád stavíme do takové ponížené pozice v určité Evropské unii, přičemž ale já uznávám, že je to tak složitý mechanismus, že vystupovat z něho je velmi obtížné, což vidíme u Velké Británie a nemyslím si, že jsme úplně na to připraveni, aby jsme něco takového mohli podstoupit. Ale to, co můžeme podstupovat, že prostě nebudeme některé ty jejich přiblblé návrhy jako plnit. A myslím si, že když se dělaly různé petice právě za tu zbrojní směrnici nebo proti jejímu, tak všichni šli tou cestou, že to vyjednávali v Evropské unii, snažili se to domluvit v Evropské unii, aby nám dali výjimku a tak dále a tak dále. Snažili se prosadit ústavní zákon, protože když bychom to měli v ústavním zákonu, tak by to nebylo tak jednoduché tu směrnici jako implementovat. A já jsem nad tím seděla a říkám, proč pro Boha neuděláme petici a nevyzveme ty politiky, aby v tom parlamentu od toho tam sedí, aby prostě tu směrnici neschválili. To jako... A já jsem se na to ptala tenkrát pana Hinka, který kandidoval na prezidenta a je předseda nějaké asociace výrobců zbraní. A on mi řekl, že toto by bylo nejlepší řešení a že on sám ví mnoho případů, kdy některé evropské země už neschválili plnosměrní. Jo? Máte pravdu. Ale naši poslanci při posraní s prominutím, omlouvám se za to slovo, prostě oni jim tam řeknou, to musíme přijmout, protože to je z Evropské unie. Tak oni to prostě přijmou. A vůbec je nenapadne, že to přijmout nemusí. Za prvé, těch poslanců, kteří poslouchají své šéfy, tak to je bohužel ta většina. Na druhou stranu podívejte se, kolik návrhů zákonů podávalo SPD proti právě tomuto nebezpečí. A nejenom, že to zamítli, ale tato poslanecká sněmovna svou většinou to nedovolila ani začít projednávat na schůzi. Tak tam se těžko špatně něco se dělá. A druhá věc, paní Hrindová, prosím pěkně, podívejte se, Babiš na jedné straně tvrdí, že je proti migraci a podívejte se na hlasování jeho europoslanců. To je přesně v opačném gardu. Jako ti europoslanci v podstatě nemůžou nic ovlivnit, takže to je mi víceméně jedno. Pro mě je podstatné, jaké poslance máme v našem parlamentu, protože to je ta první hráz, která se může postavit tomu přívalu těch idiotských záležitostí z Evropské unie.
bohužel to nedělají, protože na to nemají koule, mají strach a na to je jediná odpověď, jaké jsme si tam navolili, takové tam máme. Přesně bohužel. Tak, ano, bohužel, já to říkám pořád, nejenom naše poslance, ale podívejme se na Senát. Jestliže i v poslanecké sněmovně prošel návrh zákona, aby byly dosud nevyplacené restituce církevní zdaněny, Senát to zamítl. Jenomže to nebyl ústavní zákon, sněmovna to přehlasovala a ústavní soud to smetl. Ale podívejte se, paní Hrindová, na další věc. Poslanecká sněmovna odhlasovala ústavní zákon, že mají lidé právo bránit svůj majetek třeba se zbraní v ruce. Prošlo to sněmovnou, ale byl to ústavní zákon, protože by se musela měnit ústava. Prošlo to 120 poslanci a Senát to zamítl. A u ústavního zákona se Senát za jeho zamítnutí nedá přehlasovat. Už o to zkrátka vlak nejede. No, co vám na to mám říct? Senáty jsou gauneři. Ne, to já neřeknu gauneři. To je idiocie a blbost našich lidí, protože senátní volby jsou nejjednodušší volby, v kterých může kandidovat i nezávislý občan. Ano. A kandidovalo do Senátu mnoho zajímavých osobností, které by pro něco takového nikdy ruku nezvedly. Ale co udělali naši lidi? Vykašlali se na to, nepodpořili je, ani k těm volbám nešli. Ano, ano. A když jsem se lidí ptala, proč pro Boha mají takový problém, aby když třeba Martin Kanovička kandidoval do Senátu, tak proč jsme mu víc nepomohli, víc ho nepodpořili, nedali mu tu podporu. Polovina lidí vám řekne, že Senát je na houbě a že to nemá cenu. Ano, a potom, když vidíte, že to cenu má, pak se tam dostanou lidi, jako je Drahoš, Hilšer, jo, Papoušek a Beck, jo, a nenapadají mě žádná další výraznější jména, no tak je jasný, oni si tam prostě, sluníčkáři si tam ty svoje lidi navolí. A teď ten Senát háže vidle do i častokrát dobrých věcí, které schválí sněmovna. Přesně tak. A je to jenom proto, že naši lidi byli tak hloupí, že k těm volbám nešli. Já musím na to vzpomenout. Já jsem kandidovala tady do Senátu v Olomouci a dokonce někteří lidé, kteří byli silně antiislámští a silně antimigrační, dělali kampaň proti mně, protože si asi mysleli, protože se na to dívají, že kdo kandiduje, takže chce koryto. Ano. Ale to je přece úplná blbost. My bez toho, že bychom do politiky dostali rozumné lidi, tak bez toho to prostě nezměníme. Je to tak, já to říkám taky. Představte si, že v doplňujících volbách po senátorce Zuzaně Baudyšové, která uprostřed svého mandátu odešla ze zdravotních důvodů, tak tam kandidoval nějaký takový sluníčkář, byl to nějaký syn nějakého režiséra nebo něco takového, já si jméno nepamatuju. A přišlo ve druhém kole voleb, přišlo asi 11% voličů. No, když se to přepočítá, tak on v tom druhém kole byl zvolený asi 2500 lidma. Samozřejmě, proto já jsem říkala, když potom Martin chtěl kandidovat na Ostravsku po druhé do Senátu, ve volebním okrsku, kde Miloš Zeman získal obrovské procento hlasu, tak jsem říkal, tak to by mohlo vyjít. Tam ty lidi jsou rozumní a tam by tě mohli jako podpořit. Ale opět to nevyšlo, protože ty lidi prostě nechodí k těm senátním volbám, strašně je podceňujou a bohužel tedy musím říct, že je to i v alternativních médiích, teď to nemyslím na vás, obecně, že neapelujou a nevysvětlujou těm lidem, proč je to důležité. Jako když se volil prezident a Miloš Zeman je výrazná postava, tak ty lidi to chápali, že je důležité, aby ten Miloš Zeman ty volby vyhrál. A šli k těm volbám a taky ta volební účast byla hodně vysoká. V těch senátních volbách je to hold, těch okrsků je víc, ale když vidíte,
že by vám stačilo 5-6 tisíc hlasů a uvědomíte si, že 5-6 tisíc hlasů my neseženeme lidí, kteří jsou proti migraci a proti islámu, tak je to fakt jako tristní. Je. A není to proto, že by tam ty lidi nebyli, ale to je to proto, že prostě jsou líní jít k těm volbám. Ne, oni si totiž tak zaprvé, my jsme Martina podporovali. Já vím, že jo. Byl tady hodně často před těmi volbami. Dělali jsme pro to všechno možné, ale já jsem se potom bavil s našimi posluchači, že jich máme hodně na Ostrovsku a oni říkali mi, no nemůžeme přece volit člověka, který tady nežije. To, že se tady narodil, jo, tak to je sice ale pravda, tady. Ale nežije tady, tak ho nemůžeme volit. A to přitom bylo lidi, byli lidi, kteří jsou poctiví, jsou vlastenečtí, ale jsou taky, řekl bych, patrioti. Jo? A to ale je přesně... Martin je Ostravák, když on doteďka mluví jako... Já vím, jako... já se s ním znám moc dlouho a dobře, ale takhle vám říkám, že to brali ostatně, ty lidi. Ostatně v té knize, když si přečtete tu knihu Martin Konvička, tak tam to jeho dětství v Ostravě, na Ostravsku, pak žil ve Frýdku Místku, on ten region zná velmi dobře a řekla bych, že ho zásadně formoval. Takže to samozřejmě je nesmysl, že nemůžou volit někoho, kdo tam nežije. On tam sice nežije, ale srdcem a duší ten Ostravák pořád je. A taky to tady říkal před těmi volbami, před těmi volbami a nebylo to nic platné. Paní Hrindová, máme po 8 hodině, my si dáme do 4:15 přestávku a pak budeme pokračovat. A vážení přátelé, vy budete moct na paní Hrindovou mít dotazy, už tady máte mám tady nějaké dotazy SMS-kami, takže budete moci psát dál SMSky a nebo telefonovat na telefonní číslo známé, telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. A my si teď, paní Hrindová, dáme tu přestávku, ano? Ano. Máme po přestávce a já volám paní Evu Hrindovou, slyšíme se? Ano, já vás slyším. Já vás taky, ještě jednou, paní Hrindová, dobrý večer. Dobrý večer. Než dáme prostor posluchačům, tak bych měl na vás dvě takové otázky. Za prvé, nemyslíte si, vracím se k tomu, k těm volbám do Senátu, mě totiž trápilo, já jsem dělal všechno pro to, aby ti vlasteneční kandidáti prošli. Pro Martina jsme dělali hrozně moc. A nejenom pro něj, ale i pro další v dalších obvodech. Nemyslíte si, že největším nepřítelem alternativních vlasteneckých kandidátů byla sama alternativa? Podívejte ano. se, jak třeba paní Samková začala proti Martinovi Konvičkovi výst kampaň proti kandidátům SPD a pan Hanik, to též. Jak to vidíte vy, tady tu roztříštěnost? Rozumíte, já bych třeba chápal, že by tam ano, kandido, ale nebudu přece kydat kýble špíny na kandidáta z jiné strany, který má v podstatě stejný program. Podívejte se, vždycky přece můžete hovořit o svých tématech, o tom, co vy chcete pro voliče. A není potřeba dělat nějakou negativní kampaň a ukazovat na druhé prstem, že ti to dělají hůř a tak dále a tak dále. Takže já sama sdílím tento postoj s váma a já si uvědomuju, že oslovuju nějaké dost velké množství lidí svými aktivitami a já prostě nekritizuju nikoho, o kom vím, že má stejný program nebo stejný cíl, jako mám já. Prostě mlčím. I když se mi spoustu věcí třeba nelíbí, jak u těch nebo u těch, tak si to nechávám pro sebe. Maximálně po volbách napíšu nějaké zhodnocení, ale abych takhle... To se mi nelíbí a nejde jenom o to, že někteří ti kandidáti, ten pan Hanik, jako, on je to milý pán, já jsem se s ním viděla několikrát v televizi Barrandov, ale on už roky pořád někam kandiduje s pořád stejným výsledkem. Nechápu, proč to pořád dělá, jaký to má smysl. Já mu to vysvětlím. Já pana Haniga znám velmi dobře, byl tady několikrát u mě v rádiu. A on kdysi
když založila paní Bobošíková Suverenitu, tak on spolu s paní Wolfovou tak dostali 3,8% v parlamentních volbách, což jim tehdy dalo hodně 49 peněz. Milionů korun. Ano, ano, já vím. A pan Hanik mi tady řekl veřejně do rádia. No, já jsem se ho ptal, jak s tím naložili. No, poctivě. Já vám to, co je to poctivě? No, nechali, každý rozdělili jsme si to přesně na 3 díly. Tak to je ten hrací motor, paní Rihlindová, podle mého názoru. Proč pořád kandiduje? No, ale stejně už nikdy takový výsledek neudělá, protože to prostě není možný. Ono, když pořád dokola děláte stejnou chybu, tak se ta situace prostě nezmění. Já jsem kandidovala do toho Senátu jednou a poučila jsem se z toho natolik, že jsem si zapověděla jakoukoliv politickou angažovanost a sama jsem se postavila do pozice nezávislého komentátora a cítím se v ní velice dobře a uvědomuju si, že dokud tady nebude opravdu férové prostředí, tak lidé, jako jsem já, nemají šanci v těch volbách vůbec jako prorazit. A není to jenom proto, že by nám nepřála média, že by nám nepřáli naši jako názoroví oponenti, ale je to i kvůli tomu, že naši vlastní lidé nebo lidé, kteří sdílí stejný program, ještě nejsou natolik rozumní, aby dokázali svoji energii nasměrovat správným směrem a zbytečně jí tříští, naběhnou na vidle, kde jakýmu falešnému mesiáši pořád nebo podléhají nějakým prostě, jako v mém případě to byly různé pomluvy, jo, že tak místo toho, aby volili mě, tak volili člověka, který je úplně výtač na 152. Jo, jenom proto, abych se tam nedostala já, tak to je chování, který je pro mě nepochopitelný, co s tím můžeme dělat? No? Můžeme prostě vytrvat. Ano, musíme, pořád, ne, můžeme, musíme, paní Rindová, musíme. Musíme vytrvat, musíme těm lidem pořád vysvětlovat ty věci, apelovat na ně, aby se chovali rozumně, aby k těm volbám chodili. Jo, že bojkotem voleb nic nezískají, nikomu neublíží, naopak to těm politikům zjednoduší. Přesně, já to říkám neustále. Víte, já se vám vůbec nedivím, já jsem zásadně odmítal kandidovat kamkoliv, když jsem byl oslovován, a protože mám za sebou 4 volební období v zastupitelstvu docela velkého města a mám toho už plný zuby, protože jsem byl vždycky ten, který hájil pravdu. To znamená, že jsem byl v opozici a ta opozice všude, ať je to na jakékoliv úrovni, nemá šanci. A v tom Senátu tam ty lidé ještě mají takovou falešnou představu. Já ten Senát nemám rád, já ho volit nebudu a já jim ukážu, jak to... Tak to ukáže akorát sám sobě, přesně tak. Jaký je hlupák. Tak a druhá taková otázka. Nedávno pan prezident Zeman prohlásil, že by mu nevadilo a dokonce by podpořil, kdyby v příštích prezidentských volbách, a teďka tam vložím svoji myšlenku, pokud ještě bude přímá volba, protože tady jsou velké tlaky, aby se to zrušilo, tak pokud by kandidoval pan Babiš na prezidenta, takže by ho podpořil. Jak se na to díváte vy? Víte co, já jsem prošla takovým názorovým vývojem v pohledu na pana Babiše, že chápu naprosto Miloše Zemana, proč něco takového říká. Tady není nikdo jiný, kdo by byl schopen skutečně ty volby nějak razantně vyhrát. Nemáme tady žádnou velkou silnou osobnost, která by se prezentovala takovým způsobem, jako se prezentuje Babiš. Já ho nechci hájit, protože já jsem ho nikdy nevolila a doufám, že ani ho nebudu muset nikdy volit.
ale on se docela učí, hodně se učí a má jednu výhodu, nejede na stejné lodi jako ti staří politici, kteří žili v těch kamaráčovtech 20 let a 20 let si tady dělali, co chtěli. Proto ho taky chtějí mocí mermo svrhnout bez voleb. No, tak samozřejmě. Milion chvíle a podobně. Takže já zase jsem objektivní v tom, že se snažím dívat na všechny politiky nezaujatě a musím uznat, že ten Babiš se opravdu hodně učí, že má na něho velmi dobrý vliv to, že se stýká s politikama, jako je Orbán, jako je Kaczyński, nebo jak se jmenuje ten Polák. Kaczyński, ano. Jo, že vidí, jaké oni mají ve svých zemích úspěchy a on není v situaci, on si takový úspěch přeje taky. On si přeje, aby ta... Jestli mu něco věřím, tak je to to, že si přeje prosperitu této země. Tomu věřím, že opravdu, že přestože je podnikatel, opravdu, kdyby totiž šel do té politiky jenom kvůli tomu, aby kryl své firmy, tak by nikdy se nemohl stát premiérem a nemohl by podstupovat takové věci, jaké podstupuje posledních pár let. Jo, tam ta motivace musí být mnohem silnější. Takže já mu to věřím, že on si to přeje, aby ta země, aby ta Česká republika prosperovala. Druhá věc je ta, že pokulhává to plnění těch jeho přání. Já mám takový pocit, že je zpočátku, že si najal ty nejlepší z nejlepších podle měřítek, které fungují v Praze a ti nejlepší z nejlepších jsou samozřejmě sluníčkáři a on s nima hodně dlouho byl ovlivňovaný, ale myslím si, že se to mění i tam a jako myslím si, že nám nedělá ostudu jako v Evropě. A mají na něho dobrý vliv politici, protože on je takovej prostě biznismen a on dovede poznat někoho, kdo má tah na bránku. A to ten Orbán a ten Kaczyński jsou a mají na něho dobrý vliv. Takže kdyby nebylo jiné možnosti, tak já bych ho v těch prezidentských volbách snad nakonec i volila, toho Babiše. Pokud by tam nebyl někdo... Někdo samozřejmě lepší. Tak. Máme tady paní Hrindová, první telefonát posluchače. Ano. Pepo, dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím vás, vážený pane Kapale, zdravím paní Evu Hrincovou. Hrindovou, ono je to poprvé u nás na rádiu, takže se omlouvám. A já chci opravdu poděkovat, protože vy jste jedna z mála hostů, s kterým jakoby názorově soucítím, protože jsou hosté, kde máme různé rozepře jakoby vnitřní a opravdu musím pochválit, že celý tenhle ten pořad to vidím úplně podobně, takže naštvaný táta, bych se tak pojmenoval. Hezké, děkuju. A děkuju moc za pořad a budu poslouchat. Mějte se moc krásně a my, Slovani, to zvládneme. Nebojme se. Dobrou noc. Dobrou noc, Pepa. Tak můžete pokomentovat naštvaného tatínka? No, tak co na to říct, jako těší mě to, že to pán pochopil ty moje postoje a ty moje názory. I když si někdy, když je říkám, tak si říkám, že to zas naštvu plno lidí, ale ono je to jedno, protože pár jich naštvete, ale docela dost jich zase potěšíte. Takže tak. A já vám můžu, paní Hrindová, jenom potvrdit jednu věc. My, když jsme začínali vysílat, to je před 5,5 lety, tak jsme měli víc negativních než pozitivních komentářů. Dnes už jsme prorazili tak, že nás poslouchají i poslanci parlamentu, a to ne zrovna ti, se kterými jsme přátelé, ale například máme zjištěno, že nás poslouchá i pan Hamáček, protože se to v jednom pořadu, a já jsem jeho velkým odpůrcem, tak... Možná, já vás do toho skočím, on vás možná neposlouchá, ale odposlouchává. Jo, to je možné, tak odposlouchávaný jsme.
Jo, takže můžu jenom ale říct, že ten počet posluchačů neustále roste. A víte, paní Hrindová, co jsem měl v sobotu, teď, co jsme měli ten sraz pátý, co mě nejvíc potěšilo? Velká přítomnost mladých lidí. Mladých lidí, to bylo pro mě to nejúžasnější zjištění, že nejenom ti lidé starší, středního věku a starší, ale i mladí lidé už začínají otevírat oči a začínají chápat, o co tady vlastně se v té Evropě, o co se hraje. No, ale my ještě se budeme se muset naučit upravovat ten náš obsah do takové podoby, aby byl dobře přijímaný napříč jako věkovým spektrem, protože já se přiznám, že já třeba tady takové dlouhé pořady večer nemám sílu poslouchat, protože celý den prostě píšu články a já nevím, co všechno pracuju a večer už jako si chci číst nebo a přes den nemám čas, abych si to, ale kdybych měla k dispozici nějaké třeba 5minutové sestřihy, jo, z nějakých zajímavých pořadů, tak si myslím, že by to bylo fajn, ale časem na to, já jsem se o to pokoušela na té facebookové stránce Naštvaných matek, my jsme hodně dělali obrázky s citáty politiků, ať negativními nebo pozitivními, krátká videa s překladem, s českýma titulkama, a tam jsme měli opravdu obrovské dosahy. Tam se nám dařilo, že třeba jeden obrázek vidělo třeba milion lidí. Takže člověk musí pořád hledat ty cesty, jak ty lidi oslovit, nejenom jak formulovat to sdělení, ale i jakou formou, aby měl šanci se dostat k co nejvíce lidem. Tak a další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, sice se omlouvám, neboť já jsem musela užívat tenkrát Endiaron a černé uhlí, tak jsem nemohla dojet, ano, se omlouvám a potom pozdravuju paní, nevím při jmení, teď jako jméno, Naštvaná matka, říkám dobře? Ano. Já jinak vás zklamu, já jinak jsem volička SPD a jinak vás zklamu, protože to snad asi vám nebude vadit. Já prostě nesouhlasím s těma ani s Babišem, ani s vládou, ani se Senátem. Já to tuším, že oni o tom všetkým vědí, co se tu koná. Oni vědí o istanbulské výchově, oni vědí o gender výchově. Ty děti, co se tu učí, mně je líto úplně, že se nestydějou před Bohem, zaprodali se normálně penězi a likvidujou tuhle prostě Evropu a i naši Českou republiku. Všichni, co jsou ve vládě, já jim nevěřím. Já nikomu nevěřím, jen SPD věřím, Kobzovi věřím, potom ještě ten Vandas, nebo to je potom Chytra, ale opravdu tomu to nevěřím. Zaprodali se a prostě likvidujou tuhle zem, muslimi i Arabi a Arabové jsou i lidožrouti. Takže já, toto je hanba před Bohem a už i já, kdyby bylo třeba nutné, tak půjdu opravdu bránit tuto zemi Slovány normálně a tak to i dopadne. Já si myslím, že tak i to dopadne a mělo by to tak dopadnout, že lidé by měli jít do ulic a opravdu už tohle bránit tuhle zemi. To je už moc, co se tu děje a ne, aby jsme se dívali přímo, jak ještě nám tu naváděl, měli by se i děti jíst. Takže já nesouhlasím, fakt nesouhlasím ani s Babišem, ani s nikoho, ani s Piráty, ani s ČD, s nikým, jen SPD, ano? Nezlobte se na mě. Dobrou noc přeju. Dobrou noc. Já teda na to zareaguju a jenom chci paní říct, že za prvé, proč bychom se měli zlobit a za druhé, jako nevím, kde vzala ten pocit, že já nebo vy jako s tou vládou souhlasíme. Já samozřejmě nesouhlasím s tím, co ta vláda dělá. Jako dokonce bych řekla, že jsem přímý odpůrce jako politiků z Pirátské strany, ze sociální demokracie, to je prostě šílenství. Ta sociální demokracie, to byla seriózní konzervativní levicová strana pod vedením Miloše Zemana a to, co se z ní postupně stalo, je tragédie. Ano. A samozřejmě podle zásluhy budou odměněni a nedostanou se v příštích volbách vůbec do parlamentu. Takže já nesouhlasím ani s Babišem, ale to ještě neznamená, že nemůžu sledovat to, co dělá,
a nemůžu ho podporovat v tom, co dělá dobře. Protože je tam, je zvolený. SPD, já jsem volila taky SPD. SPD bohužel je v opozici a nemá prakticky na nic žádný vliv. Kdežto, kdyby ten Babiš se zpamatoval a udělal některé věci, o kterých zatím jenom mluví, tak by to pomohlo nám všem. Ale jak říkám, to neznamená, že bych ho chtěla volit a ani na prezidenta, ani nikam, ale dívám se prostě na něho jako na politika, který má, dostal od voličů velkou moc a sleduji, jak s ní nakládá. Přesně jste řekl to krásně, my Svobodné rádio je mediálním partnerem SPD, Tomio Okamura tady vystupuje pravidelně už celá léta a nejenom on, všichni vrcholní politici, ale vždycky tvrdím jednu zásadní věc. Nesouhlasím s výsledkem voleb, nebo nesouhlasím. Tvrdil jsem hned po volbách, že to je tragédie, že ano, vyhrálo tak velkým rozdílem. Nicméně, pokud vyznáváme demokracii, tak se musíme smířit s tím, že on vyhrál volby, je premiérem a vadí mi všechny miliony chvilek a sluníčkáři a ty různí herci, kteří ho chtějí majdanistickým způsobem svrhnout. Vyhrál volby, a mě i vadí takové to distancování se od někoho, jak někdo říká, já nepůjdu do vlády nikdy s komunistama, nebo ano, s Babišem, nebo naopak já nepůjdu nikdy do vlády s SPD a podobně. To je takové pohrdání voličem. Ano. Když ty strany jsou do toho parlamentu zvoleny, tak mají spolupracovat podle toho, jak jim karty rozdali voliči. Přesně, tak, a mají dělat všechno pro to, aby jsme tady mohli v klidu žít a v bezpečí. A jestliže ODS nechtěla jít do vlády s Babišem, protože oni říkají, že přece nemůžou jít do vlády s Babišem. Jo, kdyby šli do vlády, třeba by se zrušilo EET. Já s tím teďka mám velký problém, protože budu muset ve svých aktivitách si zavádět EET. Ale nejde o mě, jde o statisíce prostě lidí, kteří se s tím musí otravovat kvůli ničemu, protože nikdo neprokázal, že by EET přineslo nějak víc peněz do státního rozpočtu, jenom to otravuje lidi. A naopak, ekonomové, já vám skočím do řeči, omlouvám se, ekonomové spočítali, že jenom náklady na vyhodnocování EET a přijímání úředníků do státní správy kvůli tomu stojí státní rozpočet víc, než byl eventuální zisk z toho EET. Takže já absolutně nechápu ODS, která všude říká, jak je proti EET, a pak, když mohla jít do vlády a mohla prostě si tam vyhandlovat nějaké zmírnění těch podmínek, tak tím pohrdla a nešla tam, protože oni si nebudou s Babišem špinit ruce. Ať jdou někam. Přesně jako tak. Mají spolupracovat všichni se všema, klidně i s komunistama, mně je to úplně jedno. Hlavně, ať se ty věci pohnou a ať je jasný. Ale by dobré, může. Přesně tak. Tak já teď, vážení přátelé, problém k vám. Já, abych byl spravedlivý, musím brát jeden telefon a jednu SMSku, abych nedostal vyčíněno, že jsem třeba bral jenom telefonáty, takže teď jemu SMSku. Dobrý večer všem. Žijeme v době převráceného významu slov. Současný feminismus je vlastně antifeminismem a je namířen jak proti ženám, tak proti mužům. Ono už i takzvaného totáče byla žena jako dárkyně života a zvláště v pracovním procesu brána jako méně cená. Mám otázku. Spolupracuje váš spolek, paní Hrindová, s podobnými organizacemi v zahraničí? A jaký je na vás vlastně kontakt? Děkuji. A paní Hrindová, přeji vám brzké uzdravení. Denisa. Denisa je lékařka a žije ve Švýcarsku. Děkuju. Já už se s tím nachlazením trápím pár dní. No, prosím vás, náš spolek funguje jako spolek jedné ženy. My vlastně máme nastavené ty pravidla toho spolku tak, že já jsem tam jeden statutární orgán, jsem předsedkyně. A vzhledem k tomu, že já samozřejmě musím pracovat, abych
si vydělala peníze na nájem, na jídlo, na to, abych se mohla věnovat svoji rodině, protože mám dvě vnoučata, tak nemůžu se tomu spolku jako takovému věnovat celý den, jo, tak to kradu chvilky a hlavní tou činností toho spolku je to vydávání těch knih. Takže byť jsem měla plány všelijaké pořádání seminářů a podobně, ale v jednom člověku, který na veškerou tu činnost si musí vydělat jako normální prací, se to prostě dělat nedá. Takže já jsem tu činnost toho spolku opravdu omezila pouze na to vydávání těch knih a možná časem, kdyby ty knihy vydělaly na ty peníze, na ten tisk, plus, dejme tomu, nějakou malou částku na moji práci, tak bych mohla omezit své komerční aktivity a mohla bych se více věnovat tady těmto osvětovým aktivitám, ale bohužel zatím to nejde. My to známe, my máme to štěstí, že jsme v důchodu a ještě máme každý vedlejší zaměstnání, takže to zatím zvládáme, ale je to náročné, opravdu je to náročné. Tak já tady mám další dotaz, protože... A ještě doplním ten kontakt, my máme samozřejmě webové stránky www.nastvanematky.cz a tam jsou veškeré kontakty uvedené. Ne. Tak pro paní Denisu to zopakujte ještě jednou, prosím. www.nastvanematky.cz Bez diakritiky. Ano. Tak další SMS-ka. Dobrý večer. Knihu Poctivost. Jsem teprve u Metternicha, ale už teď řeknu, že je výtečná. Stojí za přečtení. Putinovi lži mám také, ale ještě nepřečtené. Co mne však šokuje, řeknu otázkou. Opravdu žijeme v roce 2019 a v takzvané demokracii? A tady se má slavit 30 let od listopadu 89. Nemohu uvěřit tomu, co slyším, byť lecos již vnímám delší dobu. To, že dnes skoro zlikvidují člověka za to, že má jiný názor, kde je tedy Havlova pluralita názorů? To je velmi, velmi špatné. Hanba všem těm našim politikům, kteří to dovedli až do těchto konců. Opravdu hanba. S paní Hrindovou ve všem souhlasím. I s tou idiocí a podobně. Opět závan zdravého rozumu. Díky za to, zdravím, Marian K. Severní Morava. Tak jestli byste se k tomu mohla vyjádřit? A já prosím toho posluchače, který teď volal, tak aby zavolal znova a já ho vemu a počkal si, až bude dohovořeno. Ano, prosím. No, tak já k tomu nemám nic moc co dodat. Problém je asi ten, že většina lidí necítí problém. A tím, že většina lidí problém necítí, protože obchody jsou plné zboží, nezaměstnanost je nízká, mohou jezdit na dovolenou do zahraničí, vychází tady spousta novin, spousta časopisů, tisíce knih, tak oni necítí, že tady nějaký problém je a díky tomu se daří vlastně, aby ten problém přetrvával, protože ho nikdo nemá potřebu řešit. Nás je strašně málo těch, který ten problém vidí a který jsou s ním dokonce i postiženi. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, tady Otoman Zlínský. Já vás zdravím. Zdravím i paní Hrindovou a měl bych na ní jednu zvídavou otázku. Já jsem ji zaregistroval několikrát na jiném alternativním rozhlase, kde opravdu na mě působila jako hodně naštvaná matka. Dokonce jednou byla tak naštvaná, že myslím, že ji odešla z pozadu. A právě teďka, když ji slyším, tak mě naopak připadá jako velmi spokojená matka. Tak jsem se chtěl zeptat, v čem je ta proměna, jestli můžu. Jestli úplně přesně nerozumíte mé otázce, tak ji dovysvětlím. Já vám rozumím. Zaprvé bych chtěla říct, že jsem neodešla z pořadu, ale v celé Olomouci tehdy vypadl elektrický proud. A já jsem panu moderátorovi okamžitě psala SMS zprávu, že se omlouvám, ale že prostě já jsem mluvím přes počítač, ne přes notebook, ale přes pevný počítač, takže tam není alternativní zdroj. Takže když vypadla elektřina, jakože bylo všude černo a tma, tak jsem prostě neměla, jak se do toho vysílání vrátit.
ani se omluvit. A když to pak asi za 20 minut nahodili, tak už jsem neměla sílu jako se tam vracet, protože tam probíhala velmi vzrušená debata, která mě velmi vyčerpala. Jo, já jsem se nemohla s panem moderátorem na některých věcech shodnout. Tady cítím mnohem příznivější jako odezvu. Já vám to řeknu ještě svůj názor, je téměř totožný, akorát to řeknu jinými slovy. Já si myslím, že jste rozpoznala rozdíl mezi, nebo poznala rozdíl mezi alternativním bulvárem a alternativní kvalitou. To si myslím, že je to tak. Přeju vám všechno dobré, abyste na tomto svobodném rádiu vydržela. Dobrou noc. Dobrou noc. Děkuju. Já jenom k tomu malou poznámku, že já z principu se bavím s každým, kdo o to má zájem. Takže neřeším nějak, jako jestli s tím jo, s tím ne. Prostě kdo prostě chce znát moje názory a nějakým seriózním způsobem slušně se zeptá, tak já se bavím opravdu s každým. Takže dála jsem dokonce i rozhovor panu Jandourkovi, nebo nevím, jestli teďka říkám přesně jeho jméno, do Šafrova fóra 24. Jo, protože nikdy nevíte, kdo si to přečte a komu zasejete to semínko do hlavy, který mu bude vrtat v hlavě a třeba mu časem otevře oči. Tak máme tady další telefonát. Já myslím, že to bylo vysvětleno naprosto jasně. Dobrý večer, slyšíme se. Zdravím, dobrý večer. Zdravím paní Hrindovou. Vás, pane Kapale, posluchač Pavel Valenta. Já, když jsem slyšel o tom Facebooku, protože mě zrušili stránky taky několikrát a vždycky jsem to nesl jako těžce, protože jsem se tam na to nadřel a potom nic z toho nebylo. A já si teď říkám, protože vy jste, paní Hrindová, říkala, že hodně píšete a tak dál. Jestli by nebylo, a to je typ pro pana Kapala, jestli by nebylo docela moudrý, kdybyste udělala něco podobného, co dělá tady na Svobodném rádiu Ivan Votava, takový půlhodinový nějaký povídání, protože máte docela zajímavý postřehy a máte jiný pohled, než třeba má pan Kapal, nebo to je samozřejmě každý jsme jiný, tak jako by jsem docela uvítal a mluvím čistě jenom za sebe, kdybyste měla čas od času i nějaký jako takovou půlhodinku by stačilo. Jo? Děkuju moc krát za odpověď. Naschledanou. Tak já odpovím nejdřív já, pane Valento, o tom dramaturgickém složení vysílání rádia rozhodujeme my. No, to jsem chtěla říct jo, taky. Nikdo jiný, ani posluchači, ani naši hosté. My máme určitý dramaturgický plán, je úspěšný, je dlouhodobý a nehodláme na něm nic měnit. Takže pan Votava začal tymi fejetony nekorektními, protože nám vypadl jeden náš moderátor a pan Votava ho nahradí. Takže než se naučí ovládat ten složitý vysílací program, takže zatím nahrává ty své pořady. Jinak co se týče paní Hrindové, tak to jak panu Valentovi, tak i vám, tak já budu velice rád, pokud bychom se dohodli, že v budoucnu, já nevím, jednou za měsíc bychom si mohli takhle popovídat. Jo, to budu opravdu ráda. To si myslím, že bohatě stačí. Tak já to znám, protože já tady dělám, to všichni naši posluchači vědí, dělám takové populárně historické cykly, teď jsem u křížových výprav a dělali jsme kolonizaci a takovéhle věci. A hodina materiálu nabitého fakty, jmény, této počty, tak vydá tak na 10 hodin pilné práce. Jedna hodina vysílání. Takže vím, co to je, když se musí publikovat něco. Ale já mám, paní Hrindová, pro vás jiný návrh. Jsou naši posluchači, publicisté, kteří nám posílají, třeba Martin Koller, kteří nám posílají své práce, kromě jiných médií, a pan Ivan David, a my je zveřejňujeme na našich stránkách. Tam máme na to takové oddělení, kde jsou příspěvky našich hostí, publicistů. Tak pokud byste chtěla klidně to v příloze poslat na moji mailovou adresu
a okamžitě druhý den bude tento článek uveden na těch našich stránkách v tom svém oddílu publikačním. Tak jestli o to máte zájem, já se snažím psát takový článek, blog aspoň jednou týdně na nějaké, teď jsem třeba máme psala zájem. Nějaké postřehy k tomu konfliktu, který je v Sýrii s Tureckem a s odchodem Donalda Trumpa USA z toho konfliktu. Takže snažím se to držet, abych aspoň jednou týdně napsala takový větší článek, ale na své facebookové stránce, která se jmenuje Eva Hrindová antifeministka. Tak tam, já jsem je koukal. No, tak tam zveřejňuji, tam se snažím aspoň takový třeba i kratší komentáře jednou denně. A pak mám ještě stránku Nakladatelství naštvané matky a tam dávám věci, které souvisí s vydáváním těch knih i takové ze zákulisí. Takže dělám víc tady těchto Jasně. věcí. Mám i web svůj, kde ty blogy zveřejňuji a i mám web naštvaných matek a teď se pracuje na tom, aby jsme na tom webu měli i e-shop, aby si lidé mohli u nás přímo kupovat ty knihy, aby nás mohli podpořit takto napřímo, protože samozřejmě, když si koupí knihu v knihkupectví, tak jestliže stojí 200 korun, tak 100 korun zůstává knihkupci a distributorovi a k nám jde jenom ta jedna stovka z toho. A z toho my musíme zaplatit ten tisk, který stojí řádově 50 až 80 tisíc na jeden titul. Já to znám. Říkám, mail máte, cokoliv budete chtít, aby bylo na našich stránkách, kam je denně přístupu, já nevím, 30-40 tisíc. Jo, tak to já budu ráda. Tak tam to můžete posílat hned ten den, nebo někdy nejpozději, druhý den to tam visí. Dobře. Tak. Děkuju za nabídku a ráda ji využiju. Děkujeme zase za další oživení našich stránek. Tady dodává Pepa ze severu, že zapomněl říci, že s vámi ze všem souhlasí až na jednu věc, a to zůstat v Evropské unii, že on je zásadně proto, abychom vystoupili z Evropské unie, a toto je i tedy stanovisko Svobodného rádia, protože já jsem přesvědčen, že Evropská unie, tak jak je neofašisticky jako orientovaná, tak no, je nereformovatelná. Já jako si samozřejmě, kdyby bylo jenom na mě, tak já bych z té Evropské unie vystoupila už dávno. To jako já ani milimetrem svého vědomého bytí nesouhlasím s ničím, co se v Evropské unii děje. Ale spíš jde o to, jakou formou tu Evropskou unii opustit, aby nás to nějak zbytečně nezdecimovalo. Jak říkám, co můžeme udělat hned, že nebudeme ty nejhorší svinstva, ty nejhorší akceptovat. Směrnice schvalovat. A samozřejmě ono se to pak nějak jako vyvrbí, jo, že to je tak i v životě, že vždycky musíte udělat ten první krok. Někdy se vám zdá, že nějaký váš cíl je příliš složitý a nemůžete k němu najít dost odvahy, ale odvahu na to udělat první malý krok většinou lidi najdou a ono už se to pak rozběhne samo. Takže já bych začala tím, ne vystoupením, protože na to, aby jsme mohli vystoupit, bychom museli mít referendum. To referendum ještě vůbec není schválené. A nebude. Za této sněmovny a senátu nebude. No, takže vidíte sám, že i kdyby jsme stokrát chtěli, tak prostě nemáme ani ty nástroje k tomu, jak z té unie vystoupit. Takže mně přijde jednodušší z toho počátku prostě navolit takové politiky, kteří budou mít dost odvahy k tomu, aby ty nejhorší věci prostě neimplementovali. Ono stačí, když trošku cestujete po Evropě a já znám spoustu případů lidí, kteří se trápí tím, že museli podle Evropské unie, podle různých předpisů přebourat všechno, aby měli WC pro veřejnost, pro muže, pro ženy, pro invalidy, nedej bože teďka ještě pro transgender osoby a plus zvlášť pro personál, jo, všude musí mít v kuchyních bezdotykové baterie a já nevím, kuchyň pro maso, pro mléko a já nevím, co všechno. Pak přijedete do Itálie nebo do Francie
a tam zjistíte, že v nějaké luxusní restauraci mají pouze jeden záchod. A to jak pro ženy, tak pro muže, tak pro personál. A nikdo to neřeší. A když se podíváte do jejich kuchyní, tak tam ani ve snu nikdo neviděl oddělenou kuchyni na mléko a na maso. Ale to není jenom v těch restauracích, paní Hrindová. Představte si, já se omlouvám posluchači, vydržte už jenom jednu větu. V sídle Evropské unie ve Štrasburku vůbec nemají dodržené ty předpisy, které chtějí na těch našich restauracích. Tam jsou obyčejný kohoutky, ještě ty zatáčecí, ani ne pákové. Tam vůbec to nedodržují sami ve sídle Evropské unie. A to je přesně ono. Já říkám, já bych nic neschvaloval, žádné penále bych neplatil a nechal bych se vyloučit. No ano, to je ta správná cesta. Tak, a je to, si myslím, i rychlejší a jednodušší, než klopotně dělat referendum, pak dělat drahou kampaň, pak udělat referendum a pak stejně to dopadne jak v Británii. A pokud by nás teda nepřišli osvobodit naši bratři z NATO. Jo, kdyby jsme takhle se chtěli nechat vyloučit. To je pokud otázka. Možno Turecka. Ano, ano. Takže teď já se omlouvám, můžete hovořit. Dobrý večer, Pavel Řezničku aparátu. Zdravím, pane Řezničku. Zdravím a chci se ptat paní Hrindový, jestli teda ty se teďka mohla po dlouhý době obnovit ta skupina naštvaný matky. Vím, že teda existuje uzavřená ta skupina, tam teda členem jsem, ale to jsem i naštvaná matka, ne teda ve smyslu transgender, ale protože tam když si někdo přidal a bylo to docela přínosný. Ta skupina, vím, že byla zrušená a eventuálně jestli by nebylo jí možný přemigrovat na ruský ruskou sociální síť, ten VK.com, jestli to může nějak vyjádřit. Děkuju. Ano, rozuměli jsme. Já vám k tomu řeknu. My máme skupinu, která je teda uzavřená, ale je tam spousta lidí, pořád se tam lidi hlásí. Ale musím to tady říct veřejně, ta skupina je jakoby bez života. My jsme na přímluvu všech různých členů tu skupinu vyčistili o různé záškodnické typy, které nás nahlašovaly. Vyloučili jsme lidi, kteří se hádali, kteří neschvalovali třeba některé věci, které máme v programu. A tím pádem tam zmizela diskuze. A ta skupina je mrtvá a my nevíme, co s tím. Takže pořád ji udržujeme při životě, ale už ten efekt, já jsem dřív, třeba v tom roku 2016-17, když jsem tam třeba napsala nějaký apel na ty lidi, ať zkusí něco zorganizovat v místě svého bydliště nebo podobně, tak vždycky tam byla obrovská diskuze, lidi se hlásili, snažili se, byli aktivní. A teď já, když tam napíšu nějaký příspěvek, kde se snažím na ty lidi apelovat, tak to nikoho ani moc nezajímá. Prostě ty lidi si tam jenom jedou furt dokola ty stejné věci, sdílejí tam příspěvky, jak jsou migranti špatní, jak islám je špatný, jak naši politici jsou špatní, ale ta aktivita tím, jak se odstranil ten konfrontační prvek, tak úplně zeslábla. Měli jsme samozřejmě veřejnou stránku ty naštvané matky, ale tu nám Facebook zrušil. A já se jaksi neodvažuju založit další stránku, která se bude jmenovat Naštvané matky, protože to okamžitě se na to slétnou sluníčkáři, jak včely na med a začnou nahlašovat každý příspěvek a už mě to otravuje, protože já jsem za celou svou kariéru na Facebooku měla, já nevím, třeba 15 profilů, pomocí kterých jsem adminovala ty stránky. Mnoho z nich je zrušených, včetně mého soukromého originálního profilu jménem Eva Hrindová. Zmizely mi veškerá historie, fotky, kontakty na přátele z vysoké školy. Všechno je to prostě pryč, protože mi to zrušili, ten profil. Takže je to takové, že úplně moc dobře nevím, co a jak dál. A další věc, kterou ještě potřebuju říct, to se týká toho VK. Facebook jako sociální síť
je naprosto dominantní síť, kde se pohybuje absolutně největší množství lidí. Každý, kdo chce v České republice působit ve veřejném prostoru, což chceme, protože chceme dávat lidem do hlavy ty brouky, tak musí na té sociální, na tom Facebooku musí být v jakékoliv podobě. Protože, to vám řeknu takovou jednu věc, že na Facebooku dneska je absolutně nejlevnější a nejúčinnější reklama. Takže já, když napíšu příspěvek, který je o nějaké knize nebo o nějakém tématu a za 200 korun koupím reklamu, tak ten příspěvek vidí třeba 10 000 lidí, možná i víc. A dostane se to i k lidem, kteří nejsou členové té skupiny nebo nejsou v té naší sociální bublině. Jo? Takže odcházet z Facebooku je stejné, jako kdybyste složil zbraně a vzdal se. Je to pravda, protože se tvrdí, já jsem novinář, takže tohle to mám zažité, a tvrdí se, že kdo není v médiích, jako by nebyl. A Facebook je jedním z opravdu z fenoménů současné doby a ty ostatní sítě, jako je teďka začíná Prej, já tam nejsem, já na to ani nemám čas, ale nějaký Twitter, Instagram a já nevím, LinkedIn a takový všechny, ale pořád si myslím, že nejsledovanější je ten Facebook. Aspoň já si to teda myslím. Ano, to si myslíte správně, ale nejde o to, jestli je sledovaný, ale opravdu to se říká takové přirovnání, jak dřív bylo běžné, že lidi mají pevnou linku. V určitou chvíli měl pevnou linku jako telefonní číslo prakticky každá domácnost, než nastoupily mobilní telefony. Tak dneska je to stejné s Facebookem. Že opravdu Facebook má, ne všichni ho samozřejmě používají nějak intenzivně, ale když se není náhodou, že všechna média budují facebookové stránky svoje a považují to za důležité, aby sdíleli svůj obsah právě přes Facebook. Pokud bychom my zrušili svoje aktivity na Facebooku a šli na VK, no tak jako, jako co to má za smysl přesvědčovat přesvědčené? Tam jsou všechno lidi, kteří už mají jasný názor. Ano. A moje motivace je dávat informace lidem, kteří třeba váhají nebo kteří se neorientují dobře v těch problémech, které nás obklopují, protože v médiích nedostanou ten pohled. Snažím se tam být pro lidi a proto se snažím vždycky se všema se bavit a kultivovanou formou, abych opravdu neodradila nikoho a abych ty lidi donutila přemýšlet. To je moje motivace a to opravdu nejde dělat někde jinde, nějak schovávat se do nějakých nor, kde vás nikdo neuvidí, a to jako není cesta, kterou já bych chtěla jít. Já naopak si přeju, aby ty myšlenky se dostávaly co nejvíc do toho mainstreamu, aby ty knihy byly tak kontroverzní, aby o nich musel i ten mainstream psát a aby se to dostalo co nejvíce lidem. Já si myslím, že to děláte správně, děláte to dobře. A já jsem velmi rád, že jsme se tady takhle u našeho prvního pořadu sešli. Velice si toho vážím, paní Hrindová. A děkuji vám za váš čas. Věřím, že se z toho nachlazení brzo dostanete, protože to je slyšet. Jo, taky si to paní doktorka Denisa taky si zeslechla. A já si zase zhruba tak za ten měsíc, protože těch našich hostů je ohromné množství a hlásí se nám další a další, tak já bych si potom zase dovolil se ozvat a zase bychom si tady takhle popovídali, jestli by se s tím souhlasila. Určitě budu ráda, protože čím víc lidí bude vědět o těch mých aktivitách, tak tím větší bude šance, že si koupí ty knihy, což znamená, že budu moct vydávat další. Tak. A to je důležité. To je důležité. A ještě, já to ještě zopakuju, jakmile dočtu knihu pana Aleše Přichystala Žít nebo přežít nebo zemřít, tak mám svolení od Petra Hampla číst jeho novou knihu, tak potom to začnu zase číst a budu to včas inzerovat
Tak to je jenom pro vás, naše posluchače. Paní Hrindová, díky moc, že jste si na nás udělala čas, na naše posluchače i na mě osobně. Znova říkám, ať se vám vaše práce daří, abych si moc přál, abyste ty knihy prodávala, a nejenom Petra Hampla, když je skvělý, Petr je za prvé skvělý člověk a za druhý je to skvěle píše. Ano. Tak mimochodem za 14 dní tady máme společný pořad. Tak byste se nemusela tak honit a mohla se tomu věnovat. Já ještě, jestli teda můžu, ještě pro posluchače důležitou informaci, že Martin Konvička překládá a doufám, že už brzo bude mít dopřeloženo životopis Tommyho Robinsona. Já vím. Tak ten chceme na jaře vydat. Ano. A to si myslím, že bude hodně, hodně zajímavý. Sice nevím, jak ho budem propagovat, když, přes nás. Když jeho jméno je tak zapovězeno, ale přes vás, no, tak doufám, přes že nás, i přes vás. Přes nás, já si s ním o tom můžu popědat, byl tady včera u mě. Měli jsme Martin Konvička. No jasně, Martin, já jsem se lekla, že Tommy Robinson. Ne, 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 Tommy Robinson, ten sem nesmí do České republiky, protože on měl domluvenou návštěvu Senátu a představte si, že ho tam nepustili a postarali se o to především poslanci Pirátů. Ano, no, tak to. Vidíte? Se ani nedivím. No, no. Já taky ne. Takže nebudu zdržovat. Paní Hrindová, ještě jednou moc krát děkuji. Ať se vám dobře daří a hlavně vylečte se. Jo, děkuju a dobrý večer všem posluchačům a i vám a děkuju za pozvání. Nemáte za co. My jsme rádi, že jste to přijala. Přeju dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, to byla tady se mnou dneska poprvé paní inženýrka Eva Hrindová. A slyšeli jste, že tady nebyla naposledy, takže já se s vámi taky rozloučím a předám vysílání dalšímu a odsud ze studia Beta vám přeji dobrou noc.